New dispatch, CDN 1046. První nehoda, 2 osobní automobily, 2 zraněné osoby. Jej, tak kluci jedem. Jedem, no. Já nás odmáčknu. 1046, jo? Deset 46. Jo, vidím ve vrchlickém lese. Pojď, jíždím. Už nám to dostálo, že? To ano. To je dobře. Aspoň už je klid, no. A docela se i oteplilo. Jo. To měl za chvilku za stričku, tak to bude super. Já už to zkouším teď. Tím to vydržím. A tak dá se, že? Verze to strašně plavala, no, na tím sněhu, takže To ano. bylo Ono i ten Kodiaq byl hrozný na to řízení. Taky no. Celkově to námrazy, náledí, to je... Aha. A tam je napsané co teda? Dopravní nehoda? 2 zraněné osoby, 2 osobáky tam jsou. Jo. Ale doplňující informace... Jo, teď přišlo doplňující informace, že jedna osoba v bezvědomí, mělo by tam být nějaký napadení. Aha. Okay. Takže uvidíme, RVčku už by tam mělo být. No, to asi no, to co jsou rychlí. No, tamhle před náma RV. A tam naše péčerka. Já to bude asi dáme tam nebude napravo. Vyťuklý auta. Já nechám to takhle. Krása. No. Já si počkej, ještě pojedu trošku. A dobrý, můžeme. Super, naproš. Здорово, врачи, меня голова болят. Вы помогите мне, Здоровичко. пожалуйста. Здорово. Dobrý den. Tak, co pak se stalo? Меня голова болят. Jo, bolí vás hlava. Да, так, голова. Dobře. Česky umíte? Немножко, простите. Trošku aspoň, jo? Ну, я знаю, как оно и děkuji и так, ну, Aha. немного, простите. Dobře, a co se stalo?
My поехали в этом автомобилю, Aha, и мы поехали ровно, и этот красный автомобиль в нас поехал. aha, dobře. Tak jo. Tak půjdeme tady do sanity, jo? Tady Какое do... санита? Что это za, санита? vozidla Já- sanitového. Могу Do внутра? you Vnutra, understand a little da. bit English or only? Но английский немного, но мы можем Okay, показать. only your language, okay, not English. We can speak in English, но я не знаю. Okay, please go inside. Go in? Okay. Yes. Když tak ho Láďo zatím změř, já si jdu zeptat, jestli tady je někdo v tom bezvědomí. Okay. Lie down here. Jak to tady vypadá, Máro? Ale tu ten byl prej v bezvědomí 2 minutky a tam to bylo nějak na zvracení, tak tam na něj mrkne Míša. Koukám Aha. do toho. My tam máme jedno z bolesti hlavy, takže se ho vyšetříme v sanitě Aha, a kdyby si něco chtěl, tak jsme tam, jo? jasný. No, brož. Tak jo. Tak jo. Tu. Já nám otevřu tady ty boční dvíře. Těsně vedle. Tak. Uh, 98 TED. Aha. No. 135 na 90, 95 Jo, jo, saturace. jo. OK. Aha. Vidím. Tak jo. Teď si vás vyšetřím, jo? Что? Я не понимаю, простите, я не говорю по-чешски. Dobře. Моя подруга говорит по-чешски, но я нет, Já простите. nemám Kde zajištěný je tu Padruga? Je tady někde? Так, он у этого в автомобиля. V tom automobile, jo? Не, не, у. Dobře, Как tak já se tam jdu милиционеры podívat. стоят. Já se tam jdu pro něj podívat. Jak je tady na tom, tady ten? Tady tomu jenom na zvracení, jo, dostal Já bych ho potřeboval jako překladač pro toho druhýho. Tady prej pán umí jak rusky, tak česky. Ну, я знаю по-чешски, я знаю и по-русски. To je dobře. Nám budete překládat, jo, pro pán. Добре. Tak až bude ready, když tak ať přijde tam, jo. Jasný, já tě Dík. to dovedu. Dobře, tak Padruk za chvilku přijde, jo? Так, подруги, помогите, пожалуйста. Tak, Padruk za chvilku přijde. Tady se položíme, jo. Já se na tím podívám do očí. Ой. Так, вы смотрите. Мои глаза понравятся вам? Tak, ještě něco mrknou nebo... Ale když tak se podívej, jestli má nějaký jako rány po těle. Já si myslím, že jinak bychom ho mohli odvízt už, ne? Dělal bys tady něco jiného u něj. asi ne, on byl do hlavy, ne? No, tak uvidíme, jestli tam něco bude mít na tu ránu, no. Tak,
červený obličej to vidíš, jo? Mhm. Ale tady nějaká modřina. Dobroš. Hele, já bych to viděl, že jdu zjistit nějaký doklady Mhm. a když tak se ho přivezeme. OK. Mladý, Jako na něco. что доложить я могу? To je jako Пожалуйста, питайте меня, я помогу очень рад. No, nerozumím. Do you speak English a little bit or? Já tady nesu pána Я говорю немного по-английски. Tak se tam klidně rozvlezte za nima, И jo? ты не говоришь? I am so sorry. Привет. Tady stačí, když budete stát tady venku, v pohodě. О, обломался. V pohodě. Tak co tu ten teda, potřebuji Míšo? vědět, jestli A, tady zdarova, pán, druhu. jestli tady Zdarova. pána něco bolí, kromě té hlavy. О, и тебя... О, курва, я сам запомнил, что ты какую хвилю в чешку я себе говорил по-русски, кто Не, пише. не, To je to lepší. они помогли тебе, меня голова болят и... А глава го болí, hodně ho No bolí to vím, že ho hlava. bolí hlava a něco jiného. И тебя болí něco jiného? Нет, я... Incoming Tishna Очень Vivalani. голова. No, jenom hlava, hodně ho bolí jenom hlava. ale- Dobře, je mu na zvracení pánovi, To nevím. tak se zeptejte. To prdele, zase jsou na něco musím ptát chlapi. No Ty dobře, negovoríš tak- po anglicky? No tak pán říkal, že umíte česky i rusky, takže tady posloužíte jako překladatel. No já jsem dlouho nebyl v Rusku, asi tak přes 10 let. You can, Dobře. you can try tell me in English if you want to. Stomach, hurt? Okay, do you So feel do you feel that's- any pain or another? Fine, nine. Nine. I don't grow fine, please. speak No, Deutsch not or- like that. Deutsche, нет. Sprechen Sie Deutsch? No. Не, что? Ty говоришь по-německy? Dobře, tak je. pane, vás se zeptám, máte tady v občanku trvalý pobyt, tady má pán nebo ne? Turbo, já to tak já nevím. Only head is in fine. Nevíte, OK. To vůbec nevím, když jsme se Head potkali a and- na mě spustil ruštinu, Neck tak já on hned, the a tam můj right brat, side. je tam můj I brat. feel Neck some- on the right some side, okay. bruises or something To like jsme šli that dál, on my jedno right pivo side. I včera, don't know Right what's side. that. dneska I jsme si just dali feel zase stuka. here. Dobře, Okay, I rozumím. check your neck, okay? Okay, thank you. Tak co se z něj Right dostalo? neck? Yes, on the right Cože? side, my neck. Pohodě, Okay. na vás nic už, jo? Jo, dobrá. No, počkej, tak já jdu zatlačit na tu peštěrku, ať mi dá ty doklady a pojedeme. Já dá sem. Pánové, Tak. já bych no. potřeboval papír pasportový o tom pánovi, co máme v sanitě. Nějaký doklady od něj, nebo Já totožnost. mám ho Dám podal, ti, jo. já mám tady v Karlovi. Výsledek Kde asi síle, zapíš. nebo... Mám si to Kako nasadte, ty It's okay. Kinda strangely. It's Tak. okay. Vaše jméno Pavel Srutovský? Ne, это мой братан. Я Аслан Кадиров. To si děláte prdel, vole, já chci jméno tady od toho a oni mi řeknou úplně někoho jinýho, ty vole. Dobře, tak Aslan Kadyrov, jo? Так, я из Дагестана. Моя семья здесь живет. A nezavírejte nám ty dveře, pane. Что с дверью? Dobro, takže Aslan Kadyrov, jo? Так. Tak jo, tak pojedeme do nemocnice Aslan Kadyrov. Куда? Dá, dobře. Where do we going? Where I do we don't go? want We go in Big Lhota. Что Big Lhota? City, village. To není Village? city, to je village. Bigger Village mi village. пrdel. Это мой братан научил меня. Village mi prdel. I don't know what is No, that. tak bigger village. Village mi prdel bigger. You can, yes, thanks. Velká Lhota. Hospital, Krankenhaus, já? Já, hospital, já tam vidíme. Sadí v mašinu. A dozadu poprosím, jo? Tam budu sedět já. Tak, pravidlo. Jede do Krankenhaus, jo? Ty vole, no. Jo, Jede do chci se zeptat, Krankenhausu. dechovku mu dělali? No, Ale nevím. Já jsem po nich Tam chtěl toho- doklady a dali mi doklady úplně někoho jiného, takže... Jo, takže nedává. Ale tak já mu dám dechnout, jestli vám to v jestli pohodě. je toho schopný. Je to schopný. Nevím, jestli ti bude Mhm. rozumět, ale...
To mi je jedno. No, povídej, Máro. Já když tak jako jsem Ah, vyspal, zdarova, oni ho miliciáni. svezou radši na CT, Tak, když byl v tom bezvědomí, milý pane. když bude chtít. Provedeme vás rychlou zkoušku. Nebo a přitom respektive, alkohol i když věku. nebude chtít, Máte on je něco? takovej to. Ale Что? Так. Милиционер, пока. tam budu mít tak Tak, pojedu. davaj, vnutra. Да, yes. Yes. Super. A Řekni, jedeme budeš ready. na Krankenhaus, velká lhota, jo? Was ist das, Krankenhaus? Hospital, pardon. Da, ja, hospital, okay. Yes. Super. Potřebuju jméno But I'm vaše. okay, I don't need to go to hospital. Je to lepší, aby se zkontrolovala ta hlava. No. Mě hlava baliat, tak. No právě proto jedeme I do have hospitalu. head in pain, Nerozumím or tomu. pain in head, or Yes, something like that's that. why we go to hospital. Cože? Oh, okay. Okay. And I am sorry. your name? Что? Name? Yes. Aslan. No, A-S-L-A-N. A příjmení? Ale tak Что on это neřídil tady příjmení? ten, vy to Я potřebujete. не знаю příjmení. Příjmení. To a- příjmení. Řekli, že tady ten není řidič. Surname. Surname? Surnam Kadyrov. Kadiro 2TV. Что? W. No, you. No you. Your name. Kadirov. Dobře. Nebo Tak jo, Yo, můžeme jet. ambulance. I have to pee. Can I go pee? Not now. We go to I will- hospital and you pee in hospital. Oh, fuck. Okay. Datum narození vaše? Date of birth? That of birth. Yes. 1-5. 5 1 9 9 0 0 0 Kola. Počkat. 1-5? 5? 1 1 5 Zero. 5 Yes. 1 9 9 5 5, okay. No 5 1 9 9 0 I'm Okay, sorry. I'm okay. sorry. Ty vole. I'm sorry. Oh. Sirens. I like sirens. I never go under sirens anywhere. Oh, those fucking drivers. I don't like them. I don't have a driving license. I only drive with my bratan. И как мой братан? Как он? How is he? Хорошо. Так? Do you Он play... идет в больницу тоже или нет? Wait. Do you play any games? Yes, of course I play games. What games you playing? I play like Stalker and CSGO Yeah, and... CSGO, okay. No, it's not CSGO, it's CS2 nowadays, right? Okay. Thank you, doctors. You are very good people. I appreciate you and your jobs. No problem. But only my head is in pain. I don't know why we go to hospital. Because your head is in pain. So we need to check it. Röntgen, because CT that- scan. Like my head is in pain every 15 days, so I don't Yes, know but if you had it's- car accident and you can go tudun, engine kaput. Oh, you know that meme, right? Ha! That's good. I'm in good company. That's Hitales.
Oh, I can speak German a little bit. I'm sorry, I forgot. You can speak German a little bit? Da, a little bit. Das ist gut. Ja, danke. Elise, thank you or spasiba or I don't know. Ola, ola. Oh, so what now? I go out too? Yes, Oh, yes. yes. Go Yeah. out and go to see nurse and doctor. Nur, dobra. Do you have pretty nurses? Yes, Yeah. yes. Yes, okay. I am happy. We have only pretty nurses. Okay, that's cool, that's cool. Tak, Oh. Hello, gentlemen. tady lehnout, Vasi, što lehnout? lay Lay. down. Lay Le, here lej? Okay, Yes, okay. yes, lay. on the... Tak, krásný Okay. dobrý večer. Přijeli jsme pana Kadyrova po dopravní nehodě. Bolest hlavy a krku. Má na krku takovou popáleninu od pásu nejspíš. Neurologicky jsme na pánové nic nenašli. A pán je teda rusky hovořící. Za chvilku mu tady přijedou braťanové, který trošku umějí česky. A to je asi vše, co bych vám tady k pánovi řekl. Tak jo, děkujeme, mějte se krásně a nashledanou. Tak se mějte, na svidania. Oh, do svidania, vračas. Spasiba, очень спасибо. Have a good Thank day, you, bye. doctors. Thank you. You are Very good weather. Petr pletl svetr. Ježiš, to byl dement. New dispatch, C, Bezvidomí, Nediča, Lodova, Velka Loda, 3037. Hele, 3037 Mhm. No to a za náma. asistence posádky RV, která jela na bezvědomí nedýchá. Je. Je to hnedka tady, aha. Jo, prostě. Tak můžem. Tak jdem? Mhm. Když tak tam vem nosítka rovnou, dík. Mhm. Dobrý podvečer. Jak jsme na tom? Hele, prosím tě, 6 minut od nahlášení jim teda naskočil jeden výboj z AEDčka, dejchá sám, dechací cesty drží průchodný, poslechové jako dechání dobrý, jsem akorát pichnul na monitor, no. Vytažený z toho auta, jo, seděl tady, po nehodě není, prostě hlášený stojící auto. Dobroš. Jo. Takže budeš chtít, předpokládám, žílu Varánsku natočit. Jasný. Monitor tu mám, jo, jinak jsem nic neto. Po příjezdu hlava na volantě, tak si ho jeblo, já nevím. Jo. Láďo, když tak si nalep Varánsku zatím na pána. Mhm. Vládce Vektor 618, pošle mi sem odtah na osoba. Co jste říkali, že má v těch záznamech nějaký THC? Hele, v autě má 3 gramy trávy, ale netestovali jsme to, Jo. ale v minulosti má jízdu po toho pelkma. Mhm. A zornice má nějak rozšířený? Nebo Má co? izokorický, no má je stejně velký. Kouknu. A rozšířený tak- nějak, nebo?
No, Ne. Stejně velký. no dobře. Kouknu. Mám Máro. Nenáš. Máme dráza tam je, no. OK. Ale v pichy nemá jako. Tu koukali. Ale slyšíme se. Kde jsem? V klidu ležte, jo. Co tady dělám? Jo, rozumím. Já měl jste takový zdravotní problém a teď už vypadá, že je to lepší. No, ničeho se nebojte. Mě strašně bolí hlava. Jo. Ale vezmu se do sanity, ne? Mhm. Ať to je nechladné. Dobré, ale na tom EKG jako nic nevypadá. Bude kvůli těm drogám, kvůli té trávě. Bude, no. Co si pamatujete naposled? No, že jsem ho za kámošema, ale pamatuju si to jenom tamhle od toho přejezdu. Dobroš. Hlejte se, my vás teď přehodíme na nosítka. Pánové policajti, můžete nám pomoct čapnout toho za pásek. Můžeme, pojďme za pák. Přehodit na nosítka. Tak na 3 mám počítat. Raz, dva. Počítej. No, tak. Tak už nepočítejte. Tak hop, no. Super, tak hop. Jo. Tak, dáme ho zatím do sanity, Láďo, klidně můžeš. Máme nějakou totožnost? Kluci mají. Kluci mají? Jaký kluci? Tady ty kluci máte? Já s ní strejda máš tam. Kluci máte totožnost? Jo, Tam kluci ten, co mají, běží. Tam ten, co oni běží, mají kluci, všichni jo? tady, já nevím, ty vole, to je jako debil. Ahoj, máš totožnost? Prosím tě. Mám. Mám a dáš? Jaroslav Maci 12.12.99. Jakže? Jaroslav Jenom ten. M.A.C. Y. Maci. Maci. Jaroslav Maci 12.12.99. OK, to si budem pamatovat. Dík. A já si jdu. A my můžeme jet, ne? Jo. Co teda máme? Žilku máme? Máme no, kapitán 500 Karingra zatím. Já zapíšu to jméno jsi z zatím, toho jak se dělal? to Protáhnu. Kurva, jsem tlustý. Ale nemáme popojet? My to odblokujeme tu silnici, nebo? Ne. Tak za další. To je zatím. Tak jo. Víte, jak se jmenujete? Jaroslav, Maci. Super. Tak jo, bolí vás teď něco? Hlava mě bolí. Hlava, ještě něco? Ne. No a trošku čelo. No. Dneska něco dobrýho, než jste za těma kamarádama. Já nevím, já už si to pamatuju. Nevíte. A užíváte jako něco běžně? No, To potřebujeme tak vědět někdy teď si kvůli... dám něco. Jo. A to něco je co? No, tak tráva nějaká občas. No. A nevzal jste si ji dneska nějak víc než normálně? No, já si pamatuju, že jsem měl jenom v kapse pytlík a chtěl jsem si trát s těma kámošema. Aha. A nic jiného není, jo? Kromě ty trávy. Ne, Fakt ne, jo. ne. Jo, teď nejde o to, jestli fakt něco máte, jde o to vaše zdraví, tak aby jsme to věděli, když budeme něco podávat, nebo to. Ne, jenom ta tráva. Jenom tráva teda. Tak, jo. Dobrý. Na nějaký nemoci dlouhodobý máte něco? Ne. Tak jo. Dobré no. Saturoval nám kolik? Kouknu se ti znova natočím. Kdyby si mohl dít tak z té kanivy ještě ze zbytku cukr.
Jistě. Máme se Láďo, ať něco dělá. Ježiš, Že? ty si mu uděláš cukr. No, můžu vám, jestli už to dělá tady to. Ne, seď za volantem a to udělám. Jo. Tak, životní funkce máš na monitoru, předčítat ti to nebudu. Jo. To já mu dělám i text to speech. Aha, To předčítám. to já ne. Ty zapni. Jak ti to mluví. Tak, glykemii máme 5, Mhm. Něco nám tam kape? kape nám Co tam tam 500 ringra. Dobrý. Co pa ta bolest té hlavy, dá se to teď jako vydržet, nebo je to nějaký jako nesnesitelný? Jo, jako dá se to vydržet. Dá se to vydržet. Nějak na zvracení není. Ne, zatím ne. Dobrý. Tak jo no. Tak pojedeme do nemocnice, jo. Či se já zeptám, víte, co je dneska za den aspoň? Ne. Dobrý. A víte, že teda, že jste jel za kamarádama naposled, jo? Jo. Jo, tak jo. Nějak teď na hrudníku nebolí něco takového? No, Jenom ta hlava, jo? trošku jenom tlak, ale nebolí. Jo. Tak jo. Jenom teda, abyste věděl, co jste měl, na chviličku vám nefungovalo srdíčko nejspíš. Nebo teda určitě. Jo. Ale teď už je to zase v pohodě, jo? Nemusíte se bát. Jo. Tak jo. Tak fajn. Kam to bude? No na Aro tam, ne? Mhm, dobře. A když ti bude šel řidič, tak já vezmu RV. Budeš tady s pánem jako lékař? Ano, Dobře. Tak můžeme frčet? můžem. Tady Tak jo, jo. teda, na místní. Aro, No na velká místní, lhota. do Lhoty. Aro. Tak, čau, prosím tě, pacient. Ročník 99. Povaná teda péčerka pro stojící auto na silnici. Ty ho tam našel ležet na volantu, vytáhl ho, nedechal. Zahájená KPRka, asi to 3-4 minuty, napojený na AEDčko, tam dostal jeden výboj, pak teda začal sám dechat, jako hmatný pulzace. Bezvědomí iniciálně GCS3, pak se teda probral, dechací cesty držel průchodný celou dobu, decha bilaterální čistě sklípkově. Viditelný trauma tam jako není, tlakově 110-70, 98, saturace 60 tep. Glimča 5, zornice izokorický, normálně reagují, midriáza. Zavedená teda žilka, tam akorát 500 ringru, jinak jsme nic nedávali. Stěžuje si teda teď akorát na bolest hlavy a tlak na hrudi, no, po ty KPRC akorát. Jinak by se s ničím léčit neměl, alergie taky neguje, jako furt jako částečně dezorientovaný.
místem, časem a EKG bez ischemie, bez nějakých jako jiných změn. A teda nějaký obúzus THC, no. S tím, že jako další neguje a za nás teda suspektně, no, ta tráva. Z toho dal víc dneska. Toť vše. Good. Vrčíme. Se brzo uzdravte, naschle. Mějte se, naschle. Jo, děkuju, naschle. Je stejně krásný ten Kodiaq, já to říkám furt. Mně se to líbí víc jak ten Tiguan, nebo co tam Mně máme. taky, no. Hlavně mnohem hezčí, lépe bliká. To ano. No nic, tak vrčíme zpátky, ne? Tak mám předáno, krásná práce. Dávám nás k dispo. A vrčíme zpátky. Nějaká kolize. Tak, krásná práce. Pravá dobrá. No za sebou, tak kafe, že? Teďka bych dal už. Vidím to taky tam. Teď máme RV. Se někde loudá za náma. To udělá chytře si pro kávu, že? Tak to my si uděláme lepší z automatu. Incoming Tishnave Valani. A druhá posádka je tady, takže nejsme na řadě. Třeba tu kávu si už stihneme udělat. Tak jo, krásná práce. Jsme doma.